Dobrý den, mě jmenuji Luděk Tomek a zastupuji zde akciovou společnost LT Projekt Brno. Jak z názvu firmy vyplývá, je to projekční firma, takže trošku jiného zaměření než většina již prezentujících. Co z názvu firmy nevyplývá, je skutečnost, že se zabýváme velmi úzce zdravotnickou výstavbou. Co tedy firma nabízí? Nabízíme komplexní zpracování projektové dokumentace pro nemocnice a jiné zdravotnické subjekty, od studií, generelů, koncepčních prací, posudků a podobně až po realizační projekty a spolupráci při výstavbě. Většinu prací zajišťujeme vlastními silami. Firma má dneska stabilizovaný počet zhruba 15 zaměstnanců. Část musíme řešit i subdodávkama, především profesní specialisti, vzduchotechnika, elektrika a podobně. Co hledáme? Hledáme spolupráci v oblasti zdravotnické výstavby, spolupráci s novými partnery, protože pokud chceme naplnit kredo firmy, a to je kvalita projektu a nadstandardní servis pro své klienty, tak musíme hledat kvalitní spolupracovníky, proto jsou taky tady. Firma má za sebou 20 let historie, za tu dobu navázala kontakt se zhruba 50 zdravotnickými subjekty od malých soukromých podnikatelů až po velké fakultní nemocnice a ministerstvo zdravotnictví. Pokud bude nějaká možnost, tak můžeme potom přijít další diskuzi, pokud vykládá důležitou spolupráci. Děkuji.